Tak ahoj. Výborně. To bylo na probuzení. Já se jmenuji Bedřich, jestli mě někdo nezná, jakože určitě. Takže tak. A jsem rád, že jste dorazili taky. A dneska máme poslední povídání v naší sérii o tom, kdo je Ježíš. Už jsme se bavili o tom 7krát a teď je to po 8. A ten důvod, proč jsme tady tu sérii měli, nebo proč jsme tady o těchto těch věcech mluvili, byl jednoduchý, protože často lidé mají různé představy o tom, kdo je Ježíš. Každý si to představuje trošku jinak. A my jsme chtěli a říkali jsme si, že bude nejlepší, to nejlepší, co můžeme udělat, je, že vezmeme Bibli a podíváme se na věci, které o sobě řekl Ježíš sám. Že to nejsou věci, které my bychom chtěli, aby byl, nebo které si představujeme jako lidé, že by asi mohl být, ale věci, které skutečně o sobě řekl. A tak jsme měli 7 takových věcí. A pokud máte zájem, pokud byste chtěli se na tyhle ty věci podívat, nemohli jste tady být, tak si můžete podívat na YouTube nebo na internetu si to poslechnout, kde je to všechno nahrané. Takže to je asi ta věc. A dneska máme poslední tady z těchto povídání 8, kdy Ježíš říká takovou zajímavou věc. On říká, já jsem cesta, pravda a život. A o tom budeme dneska mluvit. My už jsme mluvili několikrát tady v průběhu těch našich 7 povídání o tom, že proč věříme tomu, že křesťanství je pravda, proč věříme, že je reálné, že se skutečně ty věci, o kterých jsme mluvili, staly, proč věříme tomu, že Ježíš skutečně žil, že skutečně zemřel a vstal z mrtvých. A pak se v průběhu těch Ježíšových různých výroků objevovalo ještě jedno takové téma, které je mnohem větší problém, než to, když řekneme, že křesťanství je pravda. A to je to, že Ježíš říká takovou zajímavou věc. On říká, že nejenom, že je pravda, že se to skutečně stalo, ale že je ta jediná pravda. A to je ten velký problém. Možná mnohem větší problém než všechno ostatní. Jak když mluvím s lidma o víře, tak je to zajímavé a věřím, že asi pokud s lidma mluvíte o víře, tak vaše zkušenost je podobná, že jsme schopni diskutovat dneska velmi otevřeně o tom, kdo čemu věří, jak to lidé vidí, lidi jakoby mnohem víc, než tomu bylo pravda dřív, tak jsou schopni nějak říct jakoby a nestydí se za to. Ten problém nastane ve chvíli, kdyby jsme se dostali do bodu, nebo když se dostaneme do bodu, že by někdo měl změnit svůj názor. To znamená, že se dostaneme do bodu, kdy to je tak, že jakoby já mám pravdu, anebo ty máš pravdu. Tam nastává problém. A to je ta největší otázka dneska, jestli vůbec vlastně má někdo pravdu. A jestli je nutné říkat, že má někdo pravdu, anebo ne. Je nutné říkat, že je jenom jedna cesta k Bohu, nebo ne. Ten důvod, proč je to takový problém, proč je to větší problém dneska, než to byl problém možná kdy dřív, tak je jakási naše globální kultura, svět, ve kterém žijeme. Vy dneska, když půjdete na internet, tak můžete vědět, co se děje v nějaké vesnici někde v Ázii, co tam ti lidi dělají, teď máte tam webkameru, která vám to tam snímá, vy se můžete dívat na to, jak ten život tam teď funguje, co se tam teď děje, jak ti lidé tam teď žijí. Můžete číst v novinách a ve zprávách a na internetu o tom, jak žijí lidé v jiných zemích, na jiných kontinentech, lidé jiných ras, jiných náboženství. Čtete o tom, že jsou to úžasní lidé, hodní lidé, skvělí lidé. Čtete o muslimech a o buddhistech a o tom, čemu věří a že jsou to skvělí lidé. A potom je ta otázka, jak teda můžeme říkat my jako křesťané, nebo jak Ježíš si může dovolit říct, že on má pravdu a ti to hodní, skvělí, úžasní lidé ne. A tak často slýcháme jako křesťané, nebo já to slýchám, a je to jeden z takových argumentů proti křesťanství dneska, že křesťané jsou strašně netolerantní a úzkoprsí a že prostě říkají, že mají pravdu. A jak takhle můžeme žít? A to je ta otázka dneska. Má teda vůbec někdo pravdu? A myslím si, že pokud jsme křesťané, tak samozřejmě i v nás to může zbuzovat a často zbuzuje určité pochybnosti. Čili jak to teda je? Vždyť všichni ti lidi jsou jako hodní, jo? Kromě těch pár šílených muslimů s bouchačkama, tak dobře, ty dáme stranou, ale všichni ostatní jsou hodní. Jak to může být teda o tom, čemu vlastně věříme? A není to nakonec takové to naše české, jak to bývá v těch pohádkách, že sklouzneme k takovému tomu naší české víře, v tom, co jsme vždycky viděli v pohádkách, že je důležité, aby člověk se vlastně snažil být dobrý. Ani ne, že jako je dobrý, ale že se snažil být dobrý, ta snaha je tam důležitá.
Je to v těch pohádkách, kde vás prostě nakonec posadí na ty váhy a pak vás zváží a když jste se snažili být dobrý, tak jste vyhráli a půjdete do nebe. A když jste nebyli dobří nebo jste se nesnažili být dobří, tak půjdete do pekla. A to peklo je takové srandovní většinou stejně, takže o nic nejde. A že tomu vlastně věříme nakonec, že ta snaha se cení, že to je to důležité. Čili jak to je? To je ta otázka dneska. Má vůbec někdo pravdu? Je vůbec potřeba říkat, že má někdo pravdu? A my jako křesťané jsme často obviňováni z netolerance. A to, co já bych chtěl udělat dneska, je podívat se na to, co říká Ježíš. Ne to, co říkáme jako my křesťané, to, co si my jako křesťané často myslíme nebo nemyslíme, ale to, co říká Ježíš. A u toho musíme zůstat. Takže se půjdeme podívat dneska do Janova evangelia, do 14. kapitoly, kde se píše tady takováhle věc. Nermuďte se v srdcích. Věříte v Boha, věřte i ve mně. V domě mého otce je mnoho pokojů. Kdyby to tak nebylo, řekl bych vám to. Jdu, abych vám připravil místo. Až odejdu a připravím vám místo, zase přijdu a vezmu vás k sobě, abyste i vy byli tam, kde jsem já. Víte, kam jdu a cestu znáte. Pane, nevíme, kam jdeš, přerušil ho Tomáš. A jak můžeme znát cestu? Já jsem ta cesta, pravda a život, odpověděl Ježíš. Nikdo nepřichází k otci, než skrze mě. Kdybyste mě znali, znali byste i mého otce. Od nynějška už ho znáte a viděli jste ho. Pane, řekl mu Filip, stačí, když nám ukážeš otce. Filipe, odpověděl Ježíš, tak dlouho jsem s vámi a nepoznal jsi mě? Kdo viděl mě, viděl otce. Jak můžeš říkat, ukaž nám otce? Nevěříš, že já jsem v otci a otec ve mně? Slova, která vám říkám, neříkám sám od sebe. To otec, který ve mně přebývá, on působí ty skutky. Věřte mi, že já jsem v otci a otec ve mně, už jen kvůli těm skutkům věřte. Tak to je to, co říká Ježíš. On říká takové tři věci, o kterých budeme dneska teda mluvit. On říká, že je cesta, že je pravda a je život. A podíváme se na to, co to znamená. Jedna z takových věcí, kterou spousta lidí dělá, je, že zavrhne křesťanství bez toho, aniž by vůbec měli představu, co to vlastně je. Já si vzpomínám, když jsem před 20 lety, je to přesně 20 let, toto léto, jel poprvé na English Camp, tak jsem četl na tom letáku takovým malým písmem dole, že tam budou večerní křesťanské programy. A mě to vůbec nevadilo, protože já jsem si vůbec neuměl představit, co to bude. Jako moje, když jsem se nad tím zamyslel a přemýšlel jsem, co by to asi tak mohlo být, tak jediné, co mě napadlo, je, že tam přijde nějaký kněz, takový ten jako old school katolický, s nějakým kadidlem a bude tam něco dělat. To byla moje, to jsem si představil, že se tam večer bude dít. Tak nevím, jaká byla vaše představa, když jste jeli na kemp, nebo když jste se poprvé setkali s křesťanstvím, ale to byla moje představa, že takhle to bude vypadat. A že to je tak, že většina lidí vlastně nemá ani tušení, když se řekne víra, když se řekne křesťanství. Myslím si, že většina lidí si představí jakýsi seznam pravidel, které dostanete a podle těch budete žít. To je křesťanství. Že máte seznam pravidel a podle těch budete žít. Že to je jakási snaha vylézt po žebříku do nebe. Když budete dodržovat ty pravidla, tak se tam dostanete, že Pán Bůh tam někde sedí, tak se podíval, hodil vám ten seznam a říká, tak jestli se ti to podaří, tak se uvidíme, a když ne, tak smůla. Jako, že to je takhle, že to je jako být šprt ve škole, který se snaží jakoby tak moc zalíbit tomu učiteli, aby ho pochválil. Že to je křesťanství. Ale Ježíš je v tomhle úplně jiný. On říká, tady není seznam. Není to o tom, zkuste vylézt za mnou, ale já jdu za váma na zem. Chci být s vámi, chci, abyste mě znali. V tom je to úplně jiné, v tom je křesťanství úplně jiné než všechny ostatní náboženství, že je to o vztahu s Bohem a ne o seznamu pravidel. Lidé si představují často, že věřit v Ježíše znamená získat jakousi vstupenku do nějakého zábavního parku, do kterého se jednou dostaneme. Že to je křesťanství. Ale takhle to nefunguje. Není to o nějaké vstupence. Představte si, že sedíte večer doma a najednou u vás zazvoní nějaký úplně cizí člověk. Někdo, koho jste nikdy neviděli, u vás doma zazvoní a řekne, já jsem strašně slušný člověk, mohl bych u vás bydlet. Tak nevím, co byste udělali vy, u nás by to asi moc dobře nedopadlo, ale přesně takhle si představuje většina lidí víru a křesťanství a vztah s Bohem a Ježíše. Že to je o tom, že já jsem slušný člověk a když jsem slušný člověk, tak jak Pán Bůh jednou mě pustí do toho svého nebe. Ale takhle to nefunguje.
Je to o tom, jestli Boha známe nebo ho neznáme. Není to o nějaké filozofii, ale o tom, jestli známe tady tuhle tu osobu. Čili to je první věc, je to cesta, je to vztah, není to nějaká filozofie. Ta druhá věc je otázka, cesta k čemu to teda je. Co, když budu křesťan, když budu věřit v Ježíše, tak co mi to do života přinese? Já jsem, a spousta lidí, nebo ještě jinak, spousta lidí má takovou představu, že když budeme věřit v Ježíše, tak nám to přinese úžasný život, získáme bezpečnější a lepší život tady na zemi. Je to jakási pojistka prostě tohohle života, budeme se mít dobře, vyřeší se všechny naše problémy, které máme. Já jsem nedávno, mi jeden můj známý povídal takový příběh, říkal, můj soused, mého souseda opustila manželka. A on to vůbec nezvládá, on začal strašně pít a prostě je úplně v háji a neví, co má dělat. Tak jsem mu na tebe dal číslo, aby ti zavolal, aby jsi mu mohl pomoct. Tak jsem říkal, super, děkuji, to je úžasné. A on mi skutečně zavolal. A tak jsme si spolu povídali několikrát. A když jsme, a on mi volal pak několikrát, povídali jsme si a bavili jsme se jakoby o tom životě, o tom, co zažil, a já jsem mu povídal o tom, čemu věřím a tak. A ten poslední rozhovor, který jsme měli, končil takovou věcí. On říkal, no dobře, tak když budu věřit v toho Ježíše, budu se mít líp, budu se cítit líp. A já jsem mu říkal, asi ne. Protože tě opustila manželka, jako to nezmizí, jako tím, že se staneš křesťan, tak to nezmizí, tady všechny ty věci, které s tím souvisí, tak nezmizí. Ale přesto věřím, že potřebuješ Ježíše ve svém životě, ne kvůli tomu, aby se cítil líp, ale kvůli úplně jiným věcem. Že my někdy máme představu, že prostě když budeme věřit v Pána Boha, tak získáme úžasné věci tady na zemi. Já když jsem byl malý, tak jsme jezdili k dědovi. A vždycky, když jsme přijeli k dědovi, nebo když jsme odjížděli od mého dědy, tak děda nám dal 10 korun každému. Ale to bylo ještě v době, kdy 10 korun bylo papírových. Jako to existuje doba před mnoha lety, v jiném tisíciletí, kdy 10 korun bylo papírových a bylo to docela hodně peněz. Dali se za to koupit 2 krabičky cigaret. A v té době, když jsme jezdili k dědovi, tak jsme vždycky dostali 10 korun. A vůbec nevím, co jsme s nima dělali pak, ale... Ale těch 10 korun, to nebyl důvod, proč jsme tam jezdili. My jsme nejezdili k dědovi proto, protože když jsme odjížděli, tak jsme dostali 10 korun. To bylo jako super, že jsme je dostali, to já nepopírám. Ale to nebyl ten důvod. A spousta lidí má představu, že přesně takhle to je jakoby s Pánem Bohem. Že jim jde o těch 10 korun. Ale Bůh říká, mně jde o to, abyste chtěli být se mnou. Čili Ježíš říká, že on je cesta k Bohu, že když budeme věřit v něho, tak budeme znát Boha. To je to, co z toho máme, to je to, co získáme. Možná jedna poslední otázka tady k tomu se týká nás nebo vás, kteří jste křesťané už nějakou delší dobu. Kteří už jste chvíli na té cestě, kteří už chvíli takhle žijete. My jak jsme se teď stěhovali, tak to vždycky znamená, že proberete hromadu těch věcí, co máte doma, které ani nevíte, že je někde máte. Tak je to takové zajímavé. Tak je to zajímavé, že spoustu věcí vyhodíte, což pomáhá. A my jsme se stěhovali, tak já jsem objevil někde takovou krabičku malou a to byla šachovnice. Když jsem ji objevil, tak jsem si na ní vzpomněl, že ji mám. Já jsem zapomněl, že ji mám. Taková malá magnetická šachovnice, kterou jste mohli nosit sebou, protože já jsem kdysi hrával šachy. Mě to docela bavilo hodně. Dokonce bylo období v mého života, kdy jsem jezdíval na závody v šachách. A pro mě to kdysi mělo obrovskou cenu, tady tahle ta malá šachovnice, protože jsem ji mohl nosit sebou a mohli jsme hrávat tak různě jako šachy ve vlaku a tak. A nemuseli jste mít tu velkou, že jo, šachovnici. A já jsem úplně zapomněl, že ji mám. Dneska já asi jako znám pravidla šachů, asi jsem schopný si je zahrát, asi bych řekl, že jsem šachista, tak nějak jako historicky. Ale už dávno mi to nic neříká. Už to pro mě nic neznamená. Nebo je to jako manželé, kteří se po 25 letech manželství proberou, když jim odejdou děti z domu a oni zjistí, že vlastně už nemají nic společného. A otázka je, jestli my, kteří už jsme chvíli na cestě, to takhle nemáme s Ježíšem. Že jsou věci, které dřív pro nás byly důležité, které dřív určovali náš život, ale dneska známe pravidla,
považovali bychom se za Ježíšovi následovníky, ale vlastně nám to už nic moc jakoby neříká do života. Čili ta otázka pro nás je, jestli jsme pořád na té cestě. Jestli pořád jdeme po té cestě, anebo ne. Čili Ježíš říká, já jsem cesta, já nejsem filozofie, není to o seznamu pravidel, ale je to o vztahu se mnou. To je ta první věc. Ta druhá věc, kterou Ježíš říká, je, že je pravda. Jedna taková jakoby typická věc v dnešní době je, že víra se stala otázkou jakéhosi osobního života. Rozhodně ne veřejného života. Víra není něco, co byste tahali do veřejného života. Není to tak, že politikové dneska by se hlásili k tomu, že dělají rozhodnutí na základě jakéhosi svého náboženského přesvědčení. To by bylo naprosto nepřípustné. Náboženství není něco, o čem by obecně lidé diskutovali jakoby na veřejnosti. Je to něco soukromého. Není to tak, že by lidé nevěřili v něco. Mnoho lidí v České republice věří v různé věci. Zkuste se někdy podívat. Je to zajímavé, že my v Čechách máme na jednu stranu nejmenší počet asi křesťanů, nebo jeden z nejmenších počtů křesťanů v Evropě. Na druhou stranu, podle jiného výzkumu, máme jeden z největších počtů pověrčivých lidí v Evropě. Že lidé věří různým horoskopům a pověrám a různým léčitelům a podobným věcem. Ale to jsou soukromé věci. To je otázka jako preferencí. Lidi se na to dívají tak, že někdo má rád modrou barvu a někdo červenou. A je to jako jedno. To není něco, o čem bychom se hádali. Není to tak, že bychom se hádali o tom, jestli modrá jako barva je pravdivá a červená není. Není to o tom, někdo je vegetarián a někdo jí maso. Někdo věří v Boha, někdo v něho nevěří. Je to úplně na stejné rovině, jsou to stejné věci. Není to, lidé se na to dívají tak, že není to tak, že jedno je jako špatné, jedno je dobré, jedno je pravdivé, jedno není pravdivé, ale prostě je to otázka preferencí. Někoho to baví, někoho to nebaví. A to se stalo z víry. Takto se lidé obecně dneska dívají na víru. A proto, jako, my jako křesťané jsme často obviňováni z toho, že jsme exkluzivní, že říkáme, že máme pravdu a že je jenom jedna pravda. Protože jestli vrcholem všeho je dneska tolerance, že každý má právo věřit, čemu si chce a nikdo mu k tomu nemůže nic říct, tak musíme všechny tolerovat. A obecně, jak se lidé dívají na otázky víry, dneska jsou takové dva obrazy, které použili různí lidé v historii. Jeden je obraz hory. Že lidé říkají, že vlastně všechny náboženství je taková hora, nebo že Bůh je taková hora a všechny ty náboženství jsou různé cesty, které vedou na ten vrcholek. Oni to akorát často nevidí lidé, kteří jdou po té jedné cestě, že ještě existují i jiné cesty, které vedou na vrcholek té hory. Ale vlastně nakonec všechny ty náboženství vedou k jedné stejné věci. A nebo jiný obraz je obraz o slepých mužích a o slonovi, který použil kdysi jeden známý člověk a říkal takovou věc. Říkal, s náboženstvím je to jako, když byl slon a několik slepých mužů a jeden ten slepý muž prostě stál u toho slona a šahal mu na nohu a říkal, a když se ho ptali, jaký je slon, tak on říkal, slon je takový kulatý, takový pevný, prostě něco jako strom. A jiný ten muž stál u sloního ucha, chytal ho za to ucho a říká, ne, slon vůbec není takový slon, je to jako takový kus papíru tvrdého, je to takové to. A jeden stál u chobotu a tak různě stáli u těch částí toho těla. A každý z nich, když se ho zeptali na to, co si myslí, že je slon, tak řekl něco trochu jiného, protože stál u jiné části toho slona. A když říkají, takhle to je přesně s náboženstvím. Je to jako, když stojíte u různých částí slona, ale vlastně všichni šahají na tu stejnou věc. Takhle se většina lidí dneska dívá na to, jak bychom měli přistupovat k náboženství. Ten problém je, že všichni lidé, kteří něčemu věří, tak říkají, že mají pravdu. Není to výsadní záležitost křesťanů, kteří by říkali, že mají pravdu. Když se zeptáte muslimů, tak ti říkají, že taky mají pravdu. Když se zeptáte buddhistů, tak ti taky říkají, že mají pravdu. Všichni lidé říkají, že mají pravdu. Dokonce i ten dnešní názor o tom, že musíme všechny tolerovat a že nikdo nemá pravdu, taky říká, že má pravdu. Protože kdo může říct příběh o slonovi? Kdo může říct příběh o hoře? No jenom člověk, který tvrdí, že vidí celého slona. Jenom člověk, který říká, že vidí celou horu. Jenom člověk, který říká, tak toto je. Víra, že všechny náboženství vedou k jednomu Bohu, je víra stejná jako křesťanství. Člověk, který se snaží tvrdit, že všechny cesty vedou do nebe, že všechny cesty vedou jedním směrem, že všechny cesty vedou k Bohu,
tak říká úplně stejnou arrogantní věc jako křesťané. On říká, já vím, že to je takto a vy byste tomu měli věřit taky. A navíc, když byste chtěli se podívat, tak si myslím, že to stojí za to někdy se podívat na to, čemu vlastně ty různé náboženství věří, protože ono je to těžké říct, že všechny cesty vedou do jednoho místa, nebo že všichni šahají na jednoho slona, protože je poměrně těžké skloubit křesťanství, které říká, že je jeden bůh, s hinduismem, který říká, že je mnoho bohů, s buddhismem, který říká, že není žádný bůh. Takže kam ty cesty vlastně vedou? To je ale možná jiná otázka. Čili všichni říkají, že existuje jedna pravda. Není to jenom výsada křesťanů. Pak je druhá otázka. Proč vlastně jsme křesťané? A proč těm věcem vlastně věříme? A myslím si, že to je naprosto klíčová věc, protože já věřím tomu, já věřím Ježíši a věřím v Ježíše proto, že jsem přesvědčený o tom, že ten příběh, který je o něm napsaný v Biblii, se skutečně stal. To je ten důvod, proč tomu věřím. Já, když jsem se stal křesťanem tak před těma 20 lety, tak nebylo neobvyklé, když už jsme se s lidmi dostali na to, že jsme se bavili o víře, že jsme se trošku jako chytli, pohádali. Protože lidé chtěli diskutovat. Někteří lidé se mi jako smáli, když jsem se stal křesťanem, že to je jako úplná blbost. Ale dneska je to úplně jiné. Dneska prostě lidi říkají, ty jsi křesťan, to je super, že ti to funguje, my jsme tak rádi, že ti to funguje, nemají s tím problém. A já myslím, že spousta křesťanů, ale taky k tomu takhle přistupuje. Když se zeptám lidí, proč věří v Ježíše, tak říkají, víra mi jako pomohla, já jsem našel smysl v životě, mám se lépe, než jsem se měl předtím. A to jsou samé dobré věci, určitě. Ale otázka je, co když to přestane fungovat? Co když mi to jako přestane pomáhat? Co když se stane něco nečekaného, něco těžkého v mém životě? A já jsem to viděl mnohokrát za těch 20 let, kdy lidé věřili v křesťanství na základě něčeho, co prožili nebo zažili. Že prožili nebo zažili něco jiného a pak to vzdali s Pánem Bohem. A já myslím si, že si musíme uvědomit, že my věříme v Ježíše proto, že jsme přesvědčeni o tom, že to je pravda. A ne, že to je moje pravda a někdo má jinou pravdu, ale že to je pravda pro všechny. Že jsou jenom dvě možnosti, že to je buď pravda, anebo není. Že nejsou jako nějaké věci mezi tím. A potom to znamená, když tomu takhle věříme, že můžeme věřit v Boha, i když se mnou nesouhlasí. I když chce po mně věci, které jsou pro mě těžké. A zažil jsem to znovu mnohokrát, kdy lidé říkali, jo, věřím v Boha, jsem křesťan, ale najednou po mně Bůh chce něco, co se mi nelíbí, a tak to s ním zabalím, protože už mi to do života nic nepřináší. Nebo věříme v Boha, který nás do ničeho nikdy nebude nutit. Boha, který se přizpůsobuje našim pocitům, které samozřejmě jsou vždycky správné. Který mě vždycky ve všem podporuje, který nikdy nestojí proti mně. Jestli ano, tak jestli věříte v takovéhohle Boha, tak zkuste přemýšlet, jestli máte s někým jiným ve svém životě takovýhle vztah. Jestli máte takové manželství, třeba, pokud máte manželství, jestli máte takové manželství, kde si nikdy neodporujete, kde jste se nikdy na ničem jako nepohádali, kde jste se vždycky na všem shodli. Takovýhle vztah můžete mít jenom s robotem, kterého si naprogramujete podle svých představ. Čili otázka je, jestli jsme teda jako křesťané skutečně úzkoprsí a netolerantní a všichni ostatní jsou tolerantní, a tak to není. Všichni jsou úplně stejně úzkoprsí a netolerantní jako my. Všichni říkají, že mají pravdu. A my se podle toho musíme chovat. Kdo se kdysi pověděl takové zajímavé přirovnání, říkal, představte si, že vás bolí na hrudi. Tak jdete k doktorovi a doktor říká, máte kašel, to nic, to přejde. A jdete k druhému doktorovi, protože to nepřestává, ten říká, taky máte kašel, to přejde. A jdete k pěti doktorům a všichni vám řeknou, že máte kašel a že to přejde. A pak jdete k šestému doktorovi a ten doktor řekne, no, máte rakovinu a jestli něco neuděláte, tak umřete. Řekli bychom o tom doktorovi posledním, že je netolerantní a úzkoprsý? No to všechno záleží na tom, jestli máte rakovinu a nebo ne. Protože jestli jsme přesvědčeni o tom, že to je pravda, jestli jsme přesvědčeni o tom, že Ježíš skutečně je tím, kým o sobě tvrdí, že je, tak je to pravda. A to znamená, že všichni ostatní pravdu nemají.
Ale jestli není, tak pak je to problém. Čili víra je založená buď na pravdě, anebo je to blbost. Tam není žádné mezi. A Ježíš říká, já jsem pravda. Takže to je ta druhá věc. A třetí věc, Ježíš říká, že přináší život. My jsme kdysi, když jsem studoval teologii, tak jsme ve škole, nás tam přišel povzbudit nějaký křesťanský podnikatel. A oni jsou vždycky takový super, já mám strašně rád, protože říkají věci tak jako víc na rovinu, než ti teologové. A on říkal takovou zajímavou větu, kterou nikdy nezapomenu. Říká, křesťané často prodávají zboží, které nikdo nechce kupovat. Křesťané často prodávají zboží, které nikdo nechce kupovat. A jinými slovy chtěl říct větu, že my často mluvíme o věcech, často nabízíme věci, které lidé nechápou, proč by je měli potřebovat. Když mluvíme o Pánu Bohu, tak lidé nechápou, proč vlastně, jako, to jsou super věci, to je pěkné, ale proč by mě to mělo zajímat? A to je přesně, si myslím, tady ta otázka toho, co říká Ježíš. On říká, já nabízím život. A my říkáme, počkej, jak život, já žiju, tak jako, co mi nabízíš? Co to je vlastně? A to je právě ta důležitá věc, asi kterou je potřeba si připomenout a uvědomit. My jsme mluvili úplně poprvé o jedné věci, o tom, že Ježíš o sobě říká, že je Bůh. Že je Bůh, který stvořil vesmír, stvořil svět, stvořil člověka, že on může za to, že my jsme tady. Je to díky němu. A my jako lidé jsme udělali takovou věc, že jsme řekli, že ho nechceme, že ho nepotřebujeme, že nás nezajímá, že si budeme dělat věci po svém a odešli jsme od Boha. A to je náš problém jako lidi, že jsme si začali žít jinak, než tak, jak on to vymyslel. Proto zažíváme spoustu problémů ve svém životě, proto náš svět vypadá tak, jak vypadá, proto ty věci v našem světě jsou tak, jak jsou. Že Bůh je jakýsi vynálezce, který vynalezl tento svět, vynalezl náš život, vymyslel smysl pro náš život a my jsme řekli, ne, my si chceme dělat jako věci po svém, my tě nepotřebujeme. Že to je stejně jako, já nevím, jste kdysi viděli takovou tu reklamu na iPad, kdy dcera koupila se mu, je dcera s tatínkem v kuchyni a vaří nějaké jídlo a dcera se ptá tatínka, tatínku, jak se ti líbí ten iPad, co jsme si koupili? A tatínek jako říká, jo, je to výborné, a teďka krájí zeleninu, že jo, u toho. A teďka zvedne to prkínko, což je ten iPad, zvedne to prkínko a teďka se škrábe z toho tu zeleninu do hrnce, umyje to v umyvadle a strčí to do myčky. A říká, funguje to skvěle, ten iPad. A že to je takhle. A že to je možná ten náš problém, že ono to sice jako funguje, ale není to ono. To není ten smysl, to není ten důvod, proč ta věc je tady. A no přesně tak. A to je náš problém jako lidi, že Pán Bůh nás stvořil k nějakému účelu, k nějakému smyslu a my jsme řekli, my si budeme dělat něco jiného. A teď se divíme, že naše životy nefungují. Ale není to jenom tak si říct, jako dobře, tak já to spravím, tak dobře, tak teď jsem jakoby žil si sám po svém a teď si budu žít pro Pána Boha. Protože my jsme se postavili proti Bohu, my jsme se mu vysmáli, my jsme mu řekli, jako my tě nepotřebujeme. Řekli jsme si, že tu nezávislost na něm myslíme skutečně vážně. Když přišel Ježíš na tento svět, tak my jsme skutečně řekli, že ho nepotřebujeme, protože jsme ho zabili. On ale vstal z mrtvých a těm, kteří mu věří, tak říká, že nabízí možnost se vrátit zpátky k Bohu. To je ten život, který potřebujeme. To je to, o čem mluví. To je to, co on nabízí. A já myslím, že my se musíme dívat dál, než jenom na to, co se děje teď a tady. Mnoho lidí dneska věří v to, že smrtí život nekončí. Že člověk je víc než jenom kus masa a nějaké chemikálie a trocha elektřiny. Jako. Že jsme víc než jenom tohle. A kdo si kdysi použil takový hezký příklad, říká, je to jako, představte si, že tady teďka je takhle natažené takové lano, které vede tam za roh na chodbu a nikdy nekončí. Nevím, takové lano existuje. A představte si, že tady to lano je a ten člověk za to lano a na tom konci takhle začervenil asi 5 cm. A on říká, tohle je náš život na zemi a tohle je to, co nás čeká, to je to, co je před náma, ta celá věčnost, která je před náma. A my jako lidé trávíme veškerou svoji energii na to, aby jsme se zajistili a postarali tady o těch 5 cm toho lana a vůbec nás nezajímá, co bude potom. Ale to je to, o čem Ježíš mluví, to je to, co nabízí. Co bude potom, proč to tak bude, co to znamená? A Ježíš říká, já mám odpověď.
Čili Ježíš říká, já jsem cesta, pravda a život. Dneska tři otázky. První z nich je, jestli jste na cestě, jestli už jste začali následovat Ježíše, anebo ne. A vidíš. A pak je druhá pro ty, kteří už o chvíli následují, jak jste na tom dneska, jestli nejsme jako ten šachista, který hrál šachy naposled před 20 lety a dneska už mu to nic neříká. Druhá otázka, jestli, nebo to je taková výzva, spíš pojďme hledat pravdu. Nepřijměme tu myšlenku, že každý má svoji pravdu. Protože nemá. Ježíš buď žil, anebo nežil, tam není žádné mezi. Ježíš byl buď Bůh, anebo nebyl, tam není žádné mezi. A poslední věc, pojďme se podívat dál, než jenom na těch 5 cm, které máme před nosem toho lana, ale pojďme se podívat dál na to, co je před náma a co bude. Čili jak se vyhnout tomu, abychom byli jako křesťané arrogantní a netolerantní? Já myslím, že musíme zůstat u toho, co řekl Ježíš. Nechme jej mluvit. Není to o tom, že my jako křesťané jsme netolerantní, ale to jsou věci, které řekl Ježíš. To není něco, co jsme si vymysleli, ale to jsou věci, které řekl Ježíš. Že v tom je ten základní rozdíl, že ne my jsme hledali Boha, šplhali nahoru, až jsme ho našli, ne že my jsme dobří, ale že on je dobrý, že on nás našel. Že ne, že my máme pravdu, ale on je pravda. Já nejsem lepší než lidé, kteří věří jiným věcem. Tak to vůbec není. Já se na ně nedívám ze zhora, protože oni taky potřebují Ježíše stejně jako já. A my věříme tomu, že se sami nevyšplháme nahoru k Bohu, že sami před Bohem nic neznamenáme. Že potřebujeme jeho, aby nás zachránil. A on to udělal, když nechal zemřít Ježíše na kříži a nabízí nám život. A otázka je, jestli ho přijmeme, anebo ne. Pane Ježíši, tak ti děkuju za to, že jsme si mohli připomenout, kdo jsi a co jsi pro nás udělal, že skutečně ty jsi ta cesta, že jsi přišel pro nás, ne aby jsme věřili nějakému seznamu pravidel, aby jsme znali tebe, aby jsme poznali tebe. Že jsi pravda, že jsi skutečně žil na téhle zemi, že jsi skutečně zemřel a vstal z mrtvých. A že nabízíš život, život s Bohem, který bude trvat věčně. Pane, tak nám pomož, aby jsme rozuměli tomu, co to znamená, aby jsme si toho dokázali vážit, aby jsme to považovali za to největší a nejdůležitější v našem životě, aby jsme nebyli jako šachisté, kteří už dávno nehrají šachy, ale lidé, kteří dělají a žijí svůj život s tebou, se vším nasazením. Tak tě prosím za každého z nás, jak jsme tady, Pane, abys nám požehnal. Amen.